Dobrý večer. Možná, že se v duchu ptáte, proč jsem si vybrala zrovna tyhle. Ráda vám to povím. Mám brejle na čtení, do kina, do deště, k zubaři, na nákupy, na procházky, já nevím, na co ještě. No a v těchto těch se mi dobře zpívá. Těžko, těžko se mi zpívá o tom, co mám v paměti. Něco z toho se snem splývá, něco není pro děti. Ale něco je tu přece, co mi srdce potěší. Školní výlet, slunce v řece, cesta pouze pro pěší. Obrázky křídou, sen s Atlantidou. Čaj je opáté, lásky zaváté. I ty, co přijdou, národní přijdou. Chvíle blažené, růžovou slídou. Paměť, to je galerie, a v ní plno obrázků. Když tak člověk prohlíží, vzpomíná si na lásku, vzpomíná si na taneční, pak se náhle vynoří. Dvě písmena začáteční, jaro, les a pohoří. Obrázky křídou, sen s Atlantidou. Čaj je opáté, lásky zaváté, i ty, co jo, paměť. Paměť, to je strašně zajímavá věc. Mě už ve škole zajímalo, jak je to v hlavě zařízeno, že se tam vejde taková spousta věcí. Autobusy, hory, činžáky, kočky. A těch lidí, co tam je. Co tam pořád dělají. Chodí na procházky, koupou se. Můžou dělat, co se jim zachce. Třeba hrát divadlo. Proč ne? Jsou tam přece i divadla. Dá se tam skákat z lyžařských můstků. Všechno tam je. Takže je vlastně úplně jedno, jestli jsou tady, anebo tam. Co mě taky strašně zajímá, je způsob, jak je to v paměti uspořádáno. Co je vedle čeho? Já například, když vidím Bernardína, tak si vzpomenu na pana Turečka, což byl trafikant. A když si vzpomenu na pana Turečka, tak se mi automaticky vybaví nádraží v České Třebové. Divný systém, že? Bernardín, pan Tureček, Česká Třebová. A to mám vedle potom ještě Saharu, Dudy, Teploměr, Zánět o kostice, Rajskou omáčku a Vladimíra Menšíka. A co už tedy vůbec nedokážu pochopit, je to, že tenhle celkem praštěný systém spolehlivě funguje. Víte, že vám většinou nabídne to, co právě potřebujete. Někdy ovšem taky to, co tam vůbec není.
Já jsem šla nedávno po národní třídě a najednou ke mně přijde taková starší paní a povídá: Je, Minánku, jste to ví, jak pak se máte? A co pak dělá Bohouš? Tak já znám celkem dva Bohouše. Vedle toho prvního mám záškrt, velerybu a jahodový kompot, vedle toho druhého mávátko, slapy a ťuhýka. Řekla jsem si, to budou ty slapy, a povídám: Jo, co pak Bohouš, toho jsem neviděla už 2 roky. A ta paní říká: Tak vy jste se přece jenom rozvedli, Jarunko. A co Lord? Toho jste si vzala vy, anebo Bohouš? Řekla jsem, přední půlku jsem si vzala já a zadní ona. Šla jsem dál a věděla jsem, že to nebyly ty slapy, že to byl spíš ten záškrt. A nebo to taky byla chyba v jejím systému, kde je vedle sebe Bohouš, pes Lord a nějaká Jarunka, která taky nosí brejle. A třeba by se ta chyba dala napravit. Třeba by se dal najít člověk, který by správně reagoval na toho Bohouše. A tak jsem si řekla, že to zkusím. A tak jsem kladla všem lidem stejnou otázku. Je, Minánku, jste to ví, jak pak se máte a co pak dělá Bohouš? Je, Minánku, jste to ví, jak pak se máte a co dělá Bohouš? Já nevím. Ale víte, znáte ho, no Bohouš. Bohouš. Bolí? No, ne, Bohouš, co má Jarunku. Se mě někým pletete, paní. Ale určitě ne. Ne, opravdu. Určitě ne, Bohouš, co má Jarunku. No, doufám, že se nerozvedli. Já opravdu nevím, o koho jde. Opravdu ne. Já jsem někomu podobný. A jste někomu podobný, tak promiňte. Nic mi děje. Děkuju. Je, Minánku, jste to ví? Ne. Jak pak se máte? A co pak dělá Bohouš? To jste si to spletla. Ale nespletla, určitě ne, určitě jsem se nespletla, no Bohouš. No, Jarunku, jak má Jarunku za ženu? Tak to se mnou nemusí. Ale to není možný. A já jsem Havlová. Jo, vy jste Havlová, no, tak pardon. Víte, já koho vás znám z televize. Vážně? No, tak promiňte, promiňte, děkuju. Pozor. Je, Minánku, jste to vy? Ano. Jak pak se máte? A co dělá Bohouš? No Bohouš, přeci ho znáte, teď je to náš společný známý. Ale neříkejte, že si nepamatujete. No Bohouš a Jarunka. No to není možný. Bohouš a Jarunka. Že by se rozvedli, to není možný. Odkud by to mělo být? No Jarunka, v Krkonoších jsme se setkali. Jo, vzpomínáte si? Na Labuti. Na Labuti, no, to je výborný. Kdybyste náhodou viděl, taky moc pozdravujte. Ano. Děkuju, nashledanou. Je, Minánku, jste to ví, jak pak se máte a co pak dělá Bohouš? Bohouš? No, Bohouš, jsem přece se rozvedl s Jarunkou, Naďo. To jste vy, Jiří. No. Ale jak to víte, že Bohouš a Jarunka? A co, Lord, vzala si ho Jarunka nebo? No tak Jarunka si vzala, pojďte dál. Jarunka si vzala přední půlku, Bohouš zadní. Co pak je vám? To snad není možný, mohla bych si s váma někde promluvit, v klidu třeba někde. Sami? Mhm. Rád, strašně. Tak jdem. Tak, Naděnko, co pak ode mě očekáváte? Mě by zajímalo, jak to víte, že se Bohouš rozvedl s Jarunkou. Jo, tak, ta paní... no tak to byla patrně náhoda, ne? No ovšem zajímavá náhoda, nezdá se vám? Mimochodem, co vy máte vedle toho svého Bohouše? Myslím, tady, v hlavě. Já tam mám 2 Bohouše. Já mám vedle toho prvního Bohouše zase Bohouše. Aha. Já mám totiž všech 8 Bohoušů těsně vedle sebe. To je ovšem úplně jiný systém, normálně lidi... No máte něco proti tomu? Výjimečný člověk může mít v hlavě výjimečný systém. Tak moment, já totiž o paměti něco vím a paměť je důležitá věc, strašně důležitá, Jiří. No, proč myslíte? Bez paměti byste prostě nemohl existovat. A to přeháním. Nepřeháním ani trochu. Představte si, že byste zapomněl, že se vidlička s jídlem strká do pusy, tak umřete hlady. A to bych asi jídlo místo do pusy strkal do kufru, ten by tloustnul, já bych hubnul. A nebo kdybyste zapomněl, jak se ráno leze z postele. To by nebylo takový neštěstí, no tak bych byl v posteli prostě. Nebo bych klečel, plakal a volal, aby někdo přišel. A nebo by s váma byl ámen. Já myslíte, že by nikdo nepřišel? Ne, že jste to, já bych možná zaskočila. Děkuji. Stejně paměť je důležitá věc, ovšem zdravá paměť. A chorob paměti je celá řada. Třeba takové nadměrné zvýšení paměti neboli hypermnézie. No to je báčný, proč by to mělo vadit? No, představte si, takový kardinál Mezzofanti, vatikánský knihovník, znal 57 jazyků. Fajn.
No, fajn. Až na to, že se nakonec chudák s nikým nedomluvil, protože už nevěděl, s kým kterou řečí. Aha, to bylo takzvané ucpání paměti, nebo abych řekl odborně, tedy utemování paměti, kdy to nejde už ani tam, ani zpátky. Pak je tady ovšem opačný problém, neboli snížení paměti, neboli hypomnézie. Po 40 tím trpí každý normální člověk. Ale tohle to se muselo nějak rozkřiknout, protože teďka každý po 40 píše životopis, dřív než přijde skleróza. No, říkejme tomu raději omezení vštípivosti. Takový člověk si někdy odpoledne nevzpomene na to, co dělal dopoledne. Že se třeba oženil, na to bývají potom ty maléry. A další zajímavá choroba je paramnézie, to je neschopnost konzervovat v hlavě určitou věc. Aha, příkladně? Příkladně fyzik Michael Faraday něco objevil, pak zapomněl, že to objevil a objevoval to znovu. Aha, takže on každý 14 dní běhal na patentní úřad, v oči navrch hlavy, tak hlásit, že vynalez elektromagnet. Tak. A oni mu říkali, pane Faraday, to už zase. A další choroba je tady akmnézie. A takový člověk si plete věci, které se staly dávno, s tím, co se děje teď. Poslyšte, je to akmnézie nebo paramnézie? A co jako? No, když zatímco se tady se mnou bavíte, jste měla dávno zpívat. Světkové hlaholí, oh, je konec z břeholí, oh, po svatbě to se žije, končí něžná poezie. Svádějí denně boj, ať nejsi stroj. Sympatie Romeu i Julie, i Julie, nebyli by to, co stále jsou. Z bifteků zbyl už jen drout, olala, oh, účes plihne, lokám slzí prout, olala, oh, na make-up čas mi schází, i když mě dostal amor do nesnází. Svádím dál svůj boj, zapít mám stroj. Oh! I Julie, i Julie, ztratili by sympatie Romeu. I Julie, i Julie, nebyli by to, co stále jsou. Oh, yeah. Muž mě mít půvabnou, oh, la, la. Kamna ať si vychladnou, oh, la, la. Mně se nic už nespálí, jídlo dám donést domů z gastronomu. Já jsem lásky stroj a žádný stroj. Sympatie Romeu i Julie, i Julie, nebyli by to, co stále jsou. I Julie, i Julie, ztratili by sympatie Romeu i Julie, i Julie, nebyli by to, co stále jsou. I Julie, i Julie, ztratili by sympatie Romeu. Pamatujete si, Jiří, jak jsme se setkali v letadle do Brna? Víte, že ne? Ale děte, byl to IL-18, to máte tak mizernou paměť. A neříkám, že mám mizernou paměť, to víte, do hlavy to jde snadno, hůř to potom jde ven. Zřejmě to tam někde musí být. Tak vy říkáte, že to tam někde musí být. To je báječný.
Tak my se tam v tom případě podíváme. Kam? No tam, do vaší hlavinky. Počkejte. Byl to IL-18, ohromný čtyřmotorák, ten se nemohl jen tak ztratit. No, polezete mi do hlavy? Ano, polezu, malý moment, kdybyste vstal na chvilinku, prosím. Vstaňte, prosím, a postavte se sem za ten přístroj, já si vás malinko prohlédnu. Takhle, tak. Sám jste říkal, že tam to jde snadno. No tak, buďte trochu gentleman, já mám přání. Ale Naďo, vy jste strašná ženská, v srdci vás mám, to víte. Mm-hmm. Teď mi polezete ještě no do hlavy. No tak běžte, to nemusí dobře dopadnout. Postavte se hezky takhle, tak. No, nazdar. Tady to vypadá. Tak jestli něco nesnáším, tak je to mužská domácnost. No, napřed se mi sem vecpete a teď vy to tady budete kritizovat. Já bych se styděla mít v hlavě takový binec. Vy tomu říkáte binec, já přehlednost. Maria, co je tohle? Máte tady něco na odpadky? Proň vás, pomám tady uklízet. To je vzpomínka na jednu překrásnou noc. Jak si můžete v tomhle blázinci na něco vzpomenout? Víte vy vůbec, kde bydlíte? No naschvál, jestli to najdete. To je maličkost, prosím. Dobrovského 18 Praha 7. No to žasno, všem to byla lehká otázka. Teď těžší. V kterém roce jste se narodil? To bude horší. Mm-hmm. Počkejte, Prajzové přišli do Prahy. Už to mám. 1920. A co je tohle? To vidíte, ne? Jsou role. Jo, vy jste začínal v papírnictví. To jsou herecké role. Jo, herecké role, no jo, no ovšem, to je textu na 3 doktoráty. A nechte toho, Naděnko, nechte toho, to je večer s vámi, ne se mnou. Je, to je náhoda, podívejte se, vaše poslední představení se jmenuje První stránka, režie Jaromír Pleskot. Mimochodem jsem slyšela, že je to moc krásné představení. Když v tom hraju. No. Já jsem ovšem přišla původně hledat 4 motorák, já ho tady nikde nevidím. No prosím, 4 motorák, jak říct, tady je. Prosím. Něco tak ubohýho, pro mě má ta vzpomínka význam, víte? A kde máte mě? Jak to vás? No když tady máte ku příkladu tohle, tak tady snad taky někde budu, ne? No vy jste přece tady vevnitř, v tom motoráku. Nebuďte pořád takový roztomilej. Víte co, já se najdu sama, já se porozlídnu. Prosím. Já se najdu. Kde bych tak mohla bejt? Co pak to máme tady? Co pak to tu je? Rok. Šmar, co je tohle? No to jsou ty Bohoušové. Ovšem to žastu, že jsou tak pěkně srovnaný v tom bince. Na Bohouše to, já jsem první. Mm. Je, prosím vás pěkně, který z nich se rozvec Jarunkou? Tenhle. A mohla bych se ho na něco zeptat? Prosím. Prosím vás pěkně, jak to dopadlo s Lordem? Vzala si ho Jarunka a nebo vy? Ona přední půlku, já zadní. No. No to je neuvěřitelný. A máte tady taky Jarunku? Jarunku, mm-hmm. Samozřejmě. Pojď. Jaru, kuk. Táže je mi podobná. A co ty fousy? Proto se s ní Bohouš taky rozvedl. Jo, takhle to teda bylo. No teď už je mě to všecko jasný. Proto jsem se sem chtěla dostat, rozumíte? To mě totiž strašně zajímalo. Tahle ženská zvědavost. Co je tohle? Někdo po vás hází? Je pasta na zuby. Měl jsem ji ráno koupit, vypadla mi z hlavy. Hmm. Vám nikdy nic nevypadne. Ale ano, jedno mě dokonce vypadl celý text písničky. A vidíte, to by mě taky zajímalo. Když to někam vypadne, kam to vypadne a kudy? No sem? U mě těžko, já mám zborcenou nosní přepážku. Proč vás to zajímá? No, protože bych potřebovala vypadnout, já totiž za chvilku zpívám, víte. Tak vás nikdo nedrží. No tak snad mi řeknete, jak se ho tu dostanu, ne? Vidíte, jsem vám říkal, do hlavy to jde snadno, ale hůř to jde ven. Podívejte se, Jiří, já nemám čas na legraci, já opravdu musím zpívat. No tak zpívejte tady, tady je krásná rezonance. No dobře. Hlavový tón. No dobře, tak já vylezu sama, uchem. Kde máte uši? Levý vlevo, pravý vpravo. A všem si trefíte. Buďte bez starosti. Nejdřív se dostanu k hlemíždi, přes hlemíždě na kovadlínku, potom na třmínek, potom na kladívko a přes bubínek ven. Na bubínek pozor. A proč? Já bych si vás taky rád poslech. Jestli rád tě má, dávno dobře zná, jak je láska tvá,
jak je bezedná, je jak vzácná sůl, jako slunce svit, jako plný stůl, jako hvězdný třpit. Až ti dojde rým, pak se začneš bát, vsadím vše, co vím, že se začneš ptát, jestli rád tě má, jestli rád tě má, jestli rád tě má. Když dáš se zmást, stejně jako já, místo štěstí dál půjde s tebou žal, spletne slunce svit, zhasne hvězdný třpit, rázem žádná z cest dál nebude vést. Kéž nepoznáš, jste skloučení, až ti dá s Bohem dlaň i láska, co je v ní. Jestli rád tě měl, jestli rád tě měl, jestli rád tě měl. Ten, kdo lásku má, dávno dobře zná, čím je poušti déšť touha bezmezná, čím je spánku sen, květům slunce zář, čím je noci den, čím je lásky tvář, něžných slůvek pár, právě když ti splím, visím na řasách jako černý stín, když tě měl tak rád, když tě měl tak rád, když tě měl tak rád. Věz, že se ptát můžeš tisíckrát a nikdo ti víc lásky nepřidá. Když chceš pravdu znát místo dlouhých scén, máš se tiše ptát sama sebe jen. Vem každý den, vem i ten nej, vem všechno, co ti dal, pak na váhy dej. Jestli ráda máš, jestli ráda máš, jestli ráda máš. Proč se trápit máš, s bázní v noci spát? Jestli lásku máš, spěchej díky vzdát. Je jak vzácná sůl, jako slunce svit, jako plný stůl, jako hvězdný třpit. Láska, to je dar, v který doufat smíš, než jej v drobných pár ptaním rozměníš. Jestli rád tě má, jestli rád tě má, jestli rád tě má, jestli rád tě má. Jestli pak si, Jiří, vzpomínáte, kde my dva jsme se setkali poprvé? Víte, že ne? A vidíte, já si to pamatuju docela přesně. Bylo to na chodbě ve Stavovském, když se začalo zkoušet třetí zvonění. Ovšem, už si vzpomínám. Ano, tenkrát jste měla takový, no prostě šaty. Ano, byla jsem oblečená. Ne, takhle jsem to nemyslel. Je to nepochopitelné, ale tenkrát jste na mě udělal úžasný dojem. Ale? Ano, ano, říkal jste tak nějak mile. Já jsem sovák a leží mám u nohou, Nadinko, a lech jste si tam na ten kokosák. Nelech. Lech? A nelech. Lech, mě to taky překvapilo. Bylo to takové originální, tak z ničeho nese. Nadinko, co to povídáte? Jsou tady kamery, mikrofon, ještě si lidi řeknou, že jsem kobercovej. Byl jste úplně jiný než ostatní muži. Ale já takový vůbec nejsem, depak. Depak, zeptejte se, tady těch lidí mě znají, to přece. Samozřejmě, že takový nejste. Na to mi stačila jedna jediná návštěva v té vaší hlavince, ale já vás mám v paměti takového, jak jsem řekla. Já nechápu, proč. Vidíte, Jiří, to je na paměti právě to úžasné, že když už tam něco máte, no, tak si s tím můžete dělat, co chcete. Třeba vidíte někoho na fotografii, šups, už je tam, a vy si z něho uděláte třeba někoho, kdo vás zbožňuje. To byste koukali, já tam mám
davy zástupy obdivovatelů. A je tam třeba ten, toho budete znát, takový fešák, je to Robert Redford. No, ten šílenec, ten mám za mnou oknem, veřma. Já už nevím, co s ním pořád za mnou vykřikuje, takový jako Naďo by mě už nemiluje, to je to dále podraz a tak. Nebo ten, Barton, Richard Barton, ten má mě pořád kupuje šperky, já už nevím, kam je mám dávat. Nekupuju já vám taky nějaký šperky? Ale ne, kde byste na to bral? To je pravda. Ovšem, to úplně zbytečně vyděsil. Ovšem, vy se snažíte daleko zajímavějším způsobem. To by mě zajímalo. Já jsem třeba tuhle vyhodila z okna deštník a řekla jsem Jiří Aport. No foj. Už jste si ze mě udělala hafíka? A hafíčka, malinkýho hafíčka. No a? No a to zdaleka není všechno, to jiní dělají daleko horší věci, to byste koukal třeba Louis Define, znáte? Jsem se vykoukej? Ano, ten dělá věci, to byste se nasmál. To kdybych vám vypravoval, a to je tedy nějaký herec. No a mě zajímá, co jako já tam dělám. No já jsem si třeba včera přála, abyste se proměnil v kočku. To už je lepší. No, v kočku a přinesl jste mi v zubech myš. Byl jste dojemný. No, to při trošku dobrý vůli jsem mohl přinést kanára. Ne, to byste se mi zošklivěl. Mimochodem, kočky nosej jenom myši. Ale to už dávno není pravda. Dneska jsou kočky líný, přežraný z domácností. Já jsem viděl jednu kočku, ta si hrála s malou myškou v leže. Ale povídejte si, co chcete. Naštěstí je jenom jeden sovák. A ten není v té vaší hlavičce, ale na Letný. Ne, jsou dva sováci. A vy se s tím jim vůbec nemůžete rovnat. Ta galantnost, pozornost, oddanost. Já jsem tohle řekla. Jiří, běž a nech si narůst fousy. A vy jste za chvilinku přišel z koupelny a říkal jste, Naděnku, já už jsem tady, jak pak se vám líbím. Ale pěkný idiot, ten váš sovák. O ne, je to ideální muž, který pro mě udělá všechno. Škoda, že si s ním nemůžu promluvit. A proč byste si s ním nemohl promluvit? Když budu chtít, tak si s ním i promluvíte. Jiří. Přejete si Naděnko? Ale Jiří, víte, že smašlí jste daleko přitažlivější. Okamžik. Je to tak lepší? Vidíte, splní každé moje přání, je prostě báječný. Ty jeden senilní blbečku. Já jsem ideální sovák Nadi Urbánkovi, kterou miluju, protože je daleko lepší herečka než já. Já jsem proti ní úplnej ochotník. Vlastně ty. Což? Ona, že je lepší herečka, to já jsem spíš lepší zpěvák. Je, vy jste tak akorát někdy zpíval. A to bych řekl, A dokonce se samotným Gotem. V tom filmu Švanda Dudák a měl jsem ohlas. Co jste měl? Ohlas. Mm-hmm. Jeden divák mi napsal, gratuluju pane Sovák. Byla to skutečně Švanda, když vy jste zpíval a odmluvil. A tohle ten blbeček bude... No tak hoši, nechte se. Rváči. Tak ale teď už toho mám dost. Rváči. Okamžitě se proměň v kočičku. No pojď, moje malá, pojď. Pojď, panička si něco zaspívá a za chvilinku se vrátí. Podržíte mi tu kočičku milovanou, prosím. Tak, doufám, že se nesnížíte k tomu, abyste to ubohé zvíře trápil. Jen kdybych měl papírovej pytlík a trochu hrachu, by se zproběh. Thank you.
znova útočí. Zvonej, zvonej, žuní dál, sen mi lhá. Zvonej, zvonej, ulice a zázem neonů. Zvonej, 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 hlásají, že v lásce utonu. Smích lidí tóny klaxonů. Bože, co je mi do zvonů. Zvony, noc a pát, měj mě rád. Zvony. Tak jsem tady přemýšlel a přišel jsem na to, že si vlastně nemáme vůbec co vyčítat. I no to jsem ráda. Vy máte svou hlavičku, já mám taky svou hlavičku a v ní mám svoji Naděnku Urbánkovou. Ano, a každou středu ji topíte ve vaně, co? No to ne, na to mám jiný lidi. Ano, a koho? Jednu paní. Ne. Jednu paní, která si k nám občas přijde posedět. Si neumíte představit, co je to za strašnou věc a jak dlouho se dá posedět. Prosím vás, a co s ní děláte, myslím, tady v hlavě? Daj mu si dva stěhováky, chlapi jako hory. Každý mu dám 10 korun. Jenom? No tak ve fantazii si to můžu dovolit. Ty bafnou a vynesou jí na ten obří můstek v Oberstdorfu. Oberstdorf, ano. A to řve, jaký bafnou řve, protože více bude následovat. Na tom můstku stojím já, oni mi tam přinesou, já jí připnu lyže a už řve, prosím, spí, na ruce ponesou, prosím vás, nedělejte to, já už nikdy nepřijdu posedět, já nic celá synala, to víte, ta hloubka mě samotnýmu se dělá špatně, jenom do ní prstíčkem takhle trošku šťouchnu a už jede, řve, řve, jede, řve, ten řev se vstanuje, slábne, slábne, to se mi vždycky udělá, tady takový krásný pocit. No posledně skočilo 142 metrů, ovšem styl hrůza. Teda vy jste ale kruťas. Já? Proti vám? Jak to proti mně? Jenom to, co děláte se mnou, musíte mít v hlavě kompletně zařízenou mučírnu. Ale no tak tohle vy si o mě myslíte? Tak víte co? Vemte si trepky a pojďte se mnou. Trepky? To je hlavička, co? No, to je nádhera. Kdo vám to zařizoval? To je tak od přírody. To víte, někdo má v hlavě Babylon a někdo zase pořádek. No jo, originální, originální. Tady Bernardín, pan Tureček, Česká Třebová, Teploměr, Dudy, je, to je originální. Sahara? Prosím vás, vy a Sahara. No, proč ne? Co tam máte? Prosím, podívejte se. Vážně? Písek. A co jste čekal, pstruhy?
A kde pak máte mě? A vás, ano, moment, já se podívám, zde prosím slepice na paprice, spejbl a hurvínek, prosím, sovák. Vedle spejbla. No a? No tak významově mi to nevadí, naopak na to můžu jedině vydělat, ale přece jenom to, je to dědek dřevěnej. Můžu se podívat dovnitř? Prosím. Vždyť je to prázdný. A moment, já jsem zapomněla, pardon. No pojď, pojď, Jizičku, pojď, hajinky, pojď, můj malej, pojď. Tak, no. Slabochu. A kde pak máme Naděju? A mě, prosím, zde a zde. Naďa, Naďa, samá Naďa. Naďa 5 letá, to nic, Naďa 8 letá, taky nic, Naďa 12 letá, nic. A co je tady? Taky Naďa 17 letá. To by mohlo být zajímavý. Můžu? No, prosím, já si půjdu zaspívat a vy se tady zatím bavte. Ale, to je to roztomilý. Dobrý den, pane Sovák. Dobrý den. Jo, v roce 25, tam v klínu modrejch skal, každej z kaubojů znal andělskou Bertu. Bývala vlídná těm drsnejm chlapům, co v jejím honky tonku sáli rum. Žil s ní mrňou s Melvin, byl sotva Berty půl, ale miloval ji láskou jako trám. Jen když krumu líznul, řádil jak tajfůn. A hned na rodiny hlavu chtěl si hrát. Andělská Berta, ta má v těle čerta. Tak s monoklem se Melvin denně skvěl. Dík vzájemný lásce vedlo se jim krásně. Kdyby Bertě nebyl, nadbíhal O'Neil. Ten skunk a velkej rváč byl známej ramenáč. Hned začal bílit milej honky tom. Berta přišla právě z báru, když jí ten grázl odprásk Melvina. Druhý den ráno v údolní hrázi ležel O'Neil s nosem v hlíně zarytej. V tom kraji má se za to, že se zřítil. Monokl nalitej. Andělská Berta dál vedla svůj malej sál. Obchod vedně někdy zvlhnul její zrak. Dala by všechno, kéž by jen mohla zas mrňou si na oku udělat monokl. Náhodou já vím, že jste Jiří Sovák. Já jsem vás viděla včera v jednom filmu. V kterým? Spadla z měsíce. Počkejte, to jsme hráli v 57. roce. Od té doby nic. Já se prosím musím učit ke zkouškám. Jakým? Z anatomie. A ne ze zpěvu? Proč? No přece jako budoucí zpěvačka. Já jsem prosím budoucí zdravotní sestra.
Aj, jo, jo, vlastně máte pravdu. Co pak se to učíte, nějaký to latinský slovíčka, templány? Ano, malou skladivko, inkus, kovadlinka, stapestřmínek. Co jste to říkal o ty zpěvačce? Zajímá vás to? Mm-hmm. Tak výborně, půjdeme spolu na večeři do vinár. Ne, do vinárny ne, ale do školní družiny a já vám tam budu líčit vaši budoucnost. Chcete? Jo, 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 budete mě to co? Věšet bulíky na nos, to znám. Odkud? Z literatury. Klasické, prosím. Nadinko, ale vás čeká opravdu něco výjimečného. Jednou budete zpívat, hrát v televizi, ve filmu, dokonce v divadle. Osobně to zařídím. Jo, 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 tyhle ty řečičky, já vím, vidíte mladou hloupou holku a... Nadinko, já vám přísám, že se jednou spolu potkáme na chodbě Tylova divadla a já vám budu ležet u nohou na koberci. Jo, teď by o vás říkal, že jste kobercovej, teda co vy si nevymyslíte, páni. Jiří, co jí to tam vykládáte? Ona přece nemá nic vědět. Víte, co z tohoto dítě může mít? Co bych jí vykládal? Dávám jí rady do života jako starší člověk. Naďo, umíš to na jedničku, ale teď... A když já bych chtěla vědět, jestli budu zdravotní sestrou nebo zpěvačkou? Počkejte, teď máme jít spolu na večeři. A tak to ne. Tak to ne, Jiří. Vy mi ji vyloženě kazíte a to já nedopustím. A to s váma budu, ani svoje hotová. Kočka! No, pojď sem. Pojď. Pojď ty můj Jiříčku mourovatej, pojď. Pojď hajno do svý postilečky, pojď zlatičko, pojď uděláme dadinky. Panička bude u tebe, no pojď. Pojď hezky hajit, tak. Dadinky, tak. Paměť mi nikdo kazit nebude. Pardon, prosím vás, neviděla jste tady někde pana Sováka? Myslíte Jiřího Sováka? Ano. Ne. A kdy tady před chvílí byl? Já si nevzpomínám. To víte. Já vím, ta paměť. Jo, paměť. Paměť je strašně zajímavá věc. Mě už ve škole zajímalo, jak je to v hlavě zařízeno, že se tam vejde taková spousta věcí. Autobusy, činžáky, hory, kočky. A těch lidí, co tam je, co tam pořád dělají? Chodí na procházky, koupou se. Můžou dělat, co se jim zachce, třeba hrát divadlo. Proč ne? Jsou tam přece i divadla. Dá se tam skákat i z lyžařských můstků. Všechno tam je. Takže je vlastně úplně jedno, jestli jsou tady, anebo tam. Jen teskným kajzerokem přichází k nám vzdálavý velmi, velmi volným krokem konec naší zábavy. Už se do hry tiše blíží poslední a plachý host. Blíží, tiše šipí.